V tu chvíli, co jsem se vzpamatovala z prvního šoku, jsem si říkala, že v podstatě takováhle nabídka se nedá odmítnout. Ta představa vychází z toho, jaký jsme vedli rešeršní rozhovor. To znamená, bude se mi ptát na moji profesi, bude se mi ptát patrně na to, jak jsem se k ní dopracovala, co si vlastně já pod pojmem psychosomatika ve své profesní praxi představuju, jak s tím zacházím, jestli se mi kvůli tomu lidé smějí, jestli mě kvůli tomu někteří nenávidí, jestli si myslím, že ten obor má budoucnost. Taky určitě se mi bude ptát, nebo doufám, jestli mě ta práce baví. Baví. No a pak bude mít možná ještě nějaký zlomyslný otázky. Možná, že bych se dozvěděla něco, co nechci slyšet, tak třeba ani ne. Teď už se těším. Teď už jsem tady poznala to prostředí a už se těším.